Marin spí a spí a spí, princ zakletý. A vítejte zpátky u This War of Mine. No a v dnešním díle vlastně... Ano, Jane je chudinka, velice, velice unavená. Chudinka. Malinka. Tak, já si nepamatuju, jestli jsem je minulý díl krmil, nebo ne. Jop, krmil, už jsem to zkontroloval. Tak, Marin... Uděláme... Board up level 3. Jako mohli bychom, že? Ale já bych udělal ještě jednu postel. Vidím to jako velice důležité. A navíc je zraněný chudák. Pas na křečky můžeme udělat. Nebo na malá zvířata. Výborně. Kom to dáme? Já to vždycky dával do sklepa. Z principu. Dobře, můžeme to dát zase do sklepa. Jsi velmi unavená, tak ty běž spát. Každý dostane něco, musíme každopádně Marinovi sehnat obvazy. Doufejme, že se jeho stav zlepší. Nemůžeme přece o Marina přijít, to by bylo... strašně na prd. Nevím, jak bychom přežívali ve dvou. Ve třech se to ještě dá, ve čtyřech už... tak pozdější fázi hry, kdy už toho máme víc. Všeho. Šakleš, Marine, šakleš. Nic nedělej. Jo. Rovnou narafičíme past. Cože, my už máme filtry. A já jsem tak věřil, že máme. Tak. Budeme nastavit ten filtr. Jane je velice, velice unavená, to mě docela... docela vadí, ale další výprava musí být hlavně za jídlem. Máme vůbec něco zvláštního, zácného. Máme cigára, které můžeme vyměnit, když tak s obchodníkem, ale to je tak všechno, co máme. No to je málo. Kolik máme vody? 22. Tak to je potom dobré. Jenom tired. Výborně. On to taky ale potřebuje prospat. Že bychom udělali už rovnou i tu třetí postel. Tím pádem ale vyhážeme veškerý zbytek materiálu, který máme. A who cares? Je to jedno.
Můžeš si postavit postel. Další pravoval musíme trochu za jídlem. Protože jídlo potřebujeme. Jop, potřebujeme. I'd gladly eat something. Bohužel nemáme jak si co jest, to je ten problém. Tak, hajej. Můžeme ukončit den. On je pořád unavený. Tak buď ty taky spí. Musíme to risknout, že ti to dva budou tentokrát spát. Huge amount of meds. To je dost možné, ale my nemáme jaksi... Jak se tam dostat? Lots of food. Shelled cottage. No, tak tam půjdeme. Teď jim uděláme nějaký velký průzkum, takže nebudeme brát žádné věci. Sebou. Aha, tak tohle si pamatuju. Tady trčí ten chlápek. Z toho okna. Každopádně první jídlo. Tady je lednička. Výborně. Tak. Škoda, že mi hra nedovolí dělat si poznámky o těch lokacích. To by bylo super. Bych si tam psal, tady příště třeba doneseme tohle, tohle. Takže jsem super po nějakých těch obvazech. Ale pochybuju. To bude taky zamčené. Jasné. To nevypadá jako, že by bylo něco extra. Co pak nám kdo schoval pod postel? Přesně to, co potřebujeme. Výborně, přesně tohle jsme potřebovali, teda aspoň ty bandáže jsme hodně potřebovali. Doufujeme, že na nás nikdo během noci nezautočil, protože oba naši pánové spali. Do prdele. Nám ukradli všechnu vodu. Naštěstí jsme mu... Lethally wounded. Naštěstí jsme mu našli tu bandáž, takže... Takže to by mohlo být dobré. Aspoň tu bandáž jsme mu našli. Aspoň tu bandáž. Bože. Ano, skutečně, vaří se za jedno maso. Tak děkuji tomu, co mi to napsal do komentáře. Srnu nes, ty seš nézný, tak hlavně si běž lehnout, ty se půjdeš najíst taky. O, vedeme, 3-0, hokej, pardon. Dobrá, tak. Půjdeme se na rádio, něco novýho. Ne, pořád je krásně.
Zrovna když nám ukradli ty cigarety, tak tady musí dojít barter. Ježišmarja. Have a look what I brought. Myslíš si, že konzerva equal to toto? Teda tohle. Potřebujeme. Můžu vám za to dát... No tohle všechno ne. Tak tolik knížek vám zase nedám, hoši, to si moc nefanděte. Dobře, mám ještě jednu elektronickou součástku, když mi dáte toto všecko. Ne, a co třeba? Ne. Kdo sakra určuje hodnotu těchto blbostí? Dobře. A už vypadni. Marn by to určitě dokázal udělat levněji. Každopádně máme pro něho bandáž na další den, kdyby ji fakt hodně potřeboval. Každopádně máme na další den další bandáž, to je vynikající. To je hlavní priorita, do prdele, mít ty bandáže. Tak. Sawblade by to chtělo, no. Parts, nemáme. Velice cené, no. When they return? Tak se všem honí hlavou ti banditi. Ach jo. Takže paní, ty jsi unavená, tak si běž lehnout, ne? No, Marin si to šine. Pomaličku. Tak, kde jsi to načal, huchu? Jo, tady. Pořádně opevníme náš dům, opevníme ho už na maximum. To ta hudba je prostě... dobrá. Tam, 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 tam. Máme zase hodně komponentů, jsme teďka vyměnili s bartendrem, takže... s obchodníkem, takže můžeme... příští výpravu jít pouze pro vzácné komponenty a dřevo. Pouze pro vzácné komponenty a dřevo. Jo. Nemáme další. Kolika týden už je? Sedmý den? Tak si frčí. Ale dny jsou v této hře moc dlouhé. Jeden den je jako celá věčnost. Rádi, že Marina nezabili. Když to se mi ještě nikdy nestalo. The Night. Military outpost a supermarket. Výborně. Sice toho máme už hodně načatého. Opravdu hodně, ale abych načal i ten supermarket. Wounded. Teď jo, tak spinkej, ty budeš spinkat. Budeš na stráži. Ne, chlap tam půjde, ona by mohla přijít. By tam mohla ještě znásilnit. Protože já jsem do toho supermarketu, pokud si dobře pamatuju, nastavil ty chlápky, kteří budou hodní. Dobrý den. Jo, jsou hodní.
musíme sbírat hlavně ty velice důležité věci. Supermarket, no tady toho bude hodně. Tak ještě nahoru. Má zajímavé požární oblečení. Potřebujeme hodně těch součástek. No, nechci tady dělat bordel. Já jsem pouze tady přišel si trochu prolutovat, chápete? Věci. Jo. Já vám tady ty dveře klidně otevřu, když budete kdybyste potřebovali moc. Vám tady s radostí otevřu dveře. To není problém, pojďte se, já mám sílu. Já jsem býval policajt. Doufám, že to nejsou nějací moji bývalí vězňové. Chtěli pomstit, ho. To je nový soundtrack, takový tady ještě nebylo. Jo, hra je na nás neskutečně milá, dává nám samé dobré věci. Vpědu ženská. Vidím ženskou s pistolí, tak jako respekt, jo? Protože, víte jak je to, my jsme vlastně v Bosně a Hercegovině vlastně, jako, no jo, nějak tak, v Srbsku nebo kde. Jak byl ten konflikt v Bosně a Hercegovině, tak někde tam my jsme, no, a jako, jo, ten, kdo má v takových zemích, které jsou podobné Rusku, prostě zbraň, tak má i pravdu, jo? Prostě ten, kdo má bouchačku, má pravdu, takže nebudeme je moc srát, jo. Jo, to bude dobrý plán. Bychom našli ještě víc těch elektronických součástek. Bysme mohli vzít 4, tak by to bylo hodně dobré. Pojď, Riku. Tentokrát se nečelíš zombíkům, ale čelíš obyčejným lidem, takže to by si směl dávat, ne? Ten jde teda pěkně rychle. On se s tím má jenom z handgunu. Jako myslím, obyčejnou pistoli. Vylez nahoru? Jasně, že můžu. No, tohle je velice... Musíme to správně slovo. Splodná výprava. Velice plodná výprava. Tak my už to zdrhneme, než si to ti exoti rozmyslí. Banzai! Auto jsme mohli někde, no když auto dělá velký rachot. No furt to není apokalypsa, furt lidi nejsou strašně zapšklí. O, tak. Marinovi už se daří trochu líp, ne? Když mu jde další bandáže. Tentokrát máme dvoje, jsme na tom velice, velice dobře. Riku, ty si běž rovnou lehnout. Ne, ještě. Ještě první tě o něco požádám. Uděláš další filtr. Jo. Máme dva filtry rovnou. Tak, obvaž Marina, protože Marin to potřebuje. Marin tě potřebuje. Tak, Marine, lež. Ani nevstávej, prostě furt lež, budeš pořád ležet. Doufám, jasné, tak. Upgrade tohoto, aby jsme mohli udělat sekeru a sawbladeu. Už
máme skoro všechno, jenom potřebujeme víc dřeva. Další výpravu bychom tady mohli do warehouse a pozbírat. Klasická hudba. Žádné zprávy. Pořád samé krásné počasí. A hudba mě dostává. Počkat, toho známe! Tuto osobu známe! Není to náhodou Marko? Vítej, kámo! Vezmeme ho? Je to požárník, já vím. Jo, vezmeme Marka. Vítej v grupě, Marko. Vítej v grupě. A Marko došel, zrovna toho jsme potřebovali. Když nám zemře jeden tady z těchto dvou, Rick nebo Marko, tak pořád máme nějakého chlapa, který se dokáže postarat o grupu. Takže nakonec k nám život dopravil i Marka. Pěkné. Doufejme, že nebude dělat problémy. Každopádně, co se týče léků a tak, jsme na tom velice dobře. Myslím, že ukončíme den. Ježiš, jakož se nám už odemčilo úplně všechno. I v Rodl. Tam jsme snad nikdy nebyli. Looted Gas Station. Tam jsme nikdy nebyli snad. Ale ještě půjdeme na ten Dirsaped Squad a vezmeme Marka. Tebe necháme na stráži, i tebe necháme na stráži a ty pořád spí. Necháme na stráži dva, už dlouho nebyl žádný útok. A vezmeme teda Marka. Ty vole, Marko. Kámo, tak tebe jsme fakt potřebovali. Vezmeme Marka na nějaké další ty materiály. Zrovna ten tabák nepotřebujeme. Pořád jen ta grafika připomíná prostě takový ten zajímavý styl, který jsem viděl i u jiných her. Ale teďka si nemůžu vzpomenout, jaká hra to přesně byla. Každopádně Marko má tři místa navíc a kvůli tomu jsem ho vzal. Boris by se šikl snad úplně nejvíc, ale Boris je zase pomalá bečka. Takže to je asi ne. Ale furt toho unesl opravdu moc. Boris. Marko se vrátil do války statečně. Můžeme vzít další součásti. Co pak máme tady napsaného? Ach bože. Nejsladší Mašo. Našla jsem tenhle přístřešek mezi bezdomovcemi. A nejsem už vlastně nejsem žádným učitelem nebo umělcem. Jsem teďka jedním z nich. Není tady moc jídla. A proto nás také někteří mi přátelé opustili. Ale neboj se. Jakmile dokončím obraz, tak se vydám hledat cosi. Asi nějaké víc přijatelnější něco. Je tam bezdomovec. Ne, žádné jídlo ti nedonesu. Nechci ten quest dostat hlavně. I když jednu konzervu vlastně máme, to bychom mohli právě tu, bychom mohli donést, že? Good evening, sir. Možná příště ti pomůžu, kámo. Teďka už vážně ne. Dneska vážně ne, sorry. Moc mě to mrzí. Marko is back! Jo. Požárník. Požárník se může hodit. Fireman. Jane got slightly wounded. Ale ubránili jsme se.
Jane je taky trochu zraněná. Ježišmarja, ty jsi na tom jak už, ty jsi už jenom zraněný. Každopádně dneska je krmící den. Počkej, jo, aha, jo. Dobré, tak uděláme jednou tady ty dvě jídla s tou zeleninou. Skilled scavenger. O, něco se chytlo. Jsou trochu zranění. Pořád ale nejzraněnější je Marin. Co furt děláte, lidi? Dvě knížky můžeme spálit. Zase bartender. Let's make a deal. What do you want? What do I want? Určitě bandáže. Tak, a dám ti za to... Dávej pozor, co ti za to dám. Dám ti za to tyto prášky. Jo, ale ti moje nabídka nekončí. Jo. Ještě ti můžu dát... Tak a už vypadni. Tak máme další bandáže, což je bezvadné. Set, ještě ona je hladová. Tak ty se běž obvázat, ale ne, že tím budeme tak strašně moc plýtvat těma bandážema. Jenom na Marina jsme vyplýtvali tři bandáže. A to je opravdu hodně. Tak jo, Jane. Nebo víš co, ty to nedělej. Ať to udělá Marin. Když na to máme toho Marina, který dokáže sice moc jako neušetří, jo, toho materiálu, ale ušetří ho hodně. Protože v této hře se musí vším šetřit, pokud možno. Nevadí. Vůbec nevadí. Ale jakož tahle ví hodně o lécích, tak nevím, jestli je umí vyrábět nebo aplikovat. To je ten problém, tohle já nevím. Já jsem to nevyrobil, že? To tam chvíli počkej, já to rychle vyrobím. O, můžeme upravit pistoli. Samozřejmě taky můžeme udělat sekeru. A ještě důležitější je, že můžeme udělat i tu pilku. Tak tu pilku uděláme a potom můžeme jít do toho starého města. Ještě. Jednou.
Máme 52 komponentů, ale máme málo dřeva, Kdybychom mohli pokácet ty stromy venku. Nebo můžeme potom dřevem rozbít nábytek, že? To by taky šlo. Dobrý, ty jsi už odpočinul. Když tohle nevypadá. Až tak špatně. Ti bychom mohli vyrobit. Ještě furt máme hodně komponentů, to je velké plus. Když ta moje hospodařivost mě jednou zabije. Každopádně můžeme mít dva lidi na stráži a to je hodně důležité. Teď už si můžeme dovolit dva lidi na stráži. Běž tam to. Merci. The night. Tak a můžeme jít znovu do toho Old Town. Meds, huge amount of meds. Spy, stráž. Pojďme do starého města a vezmeme si jenom tu pilku. The Old Town. Marko je velká pomoc, Marko je opravdu velká posila. O, děkuji, hro, že jsi mi poskytla Marko. Ještě počkej, se běhni dole. Toto nejde otvorit, že? Nejde to. Dobře, tak tady to musíme vyřezat. Pojďme. There is a grate, but I can put my saw blade. Tak to udělej. Co pak je tady napsané, jo? Někdo tu ještě stále žije? Marko udělal dedukci, že tady stále někde někdo žije. No to snad ne. No když tak si necháme otevřené dveře, aby jsme mohli utéct. Každopádně se mu... Fuj, to je krysa. Já už jsem se lékl, že to je člověk. Dobré. Dobré, výborné. Cigarety. It's locked. Do prdele. Bylinky vezmeme taky, třeba z nich půjde něco užitečného vyrobit. Jo, tady všechno v tomto baráku je všechno pozamykané, tupě. To je hrozné. Jsem doufal, že na druhou stranu bude moct skočit, ale asi tam toho pince tolik, že tam neskočí. No, nesedej si. Další kulka. Můžeme znovu vyrobit tu... Teda můžeme vyrobit pistoli. Což zní... hodně zajímavě. Dobrá, tak odsud zase vypadneme. O, ještě co je tady? Vynechal jsem tady něco důležitého. Ne, ale furt máme ještě u sebe jedno místo, tak proč odcházet s jedným místem volným? Tak se čapneme to další dřevo, co je nahoře ještě, než půjdeme. Přát jsem nerozhodný, kdy odejít, kdy neodejít, co?
Čepneme poslední dřevo. A utečeme. Máme tři kulky, třema kulkama v této hře asi nikoho nezabijeme, ale takže bychom ho první klepli sekerou, ale tu taky nemáme. Ale to vůbec nevadí. Tak, Marko je zpátky. A to je very important, to je very important. Yes, yes, yes. Achievement Redemption. Are you patched up and ready to go. A dnešek proběhl naprosto hladce. Počkat, udělali jsme nový filtr, teďka jsem se trochu zapomenul, moment, nemáme filtry, že? Máme filtry. To nevadí, nevadí, hned jeden vyrobíme, Tak, pojďme na to. Filtr, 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 filtr. Rychle, seber to. Ne, ty buď nahoře. Ty to seber. Tak. To mě právě zajímá, jestli ona dokáže něco víc. Tady z toho to vymačkat. To mě docela hodně zajímá. Máme 4 konzervy. Dobrý. Pure alkohol. Co já s vama dvěma? Ty jsi ospalý, tak ty si běž vyspat. Pojďme se. Poslechneme rádio. Violence. A stále bude pěkně. This is very important. Dobře, tu pistoli vyrobíme. Something for you? Chvíli počkejte, už tam jdu. Každopádně už máme bouchačku. Handgun. Výborně. Kolik máme vlastně nábojů? 3 náboje. Není vůbec moc. Dobrý den. Oh, moc krát děkuji. Já mám 5 zeleniny. Nebo 5. No víte, co myslím. Tak to je od nich velice krásné, to je asi za to, že jsme je zachránili pod těma ze spoda těch sutin, co je zavalili. Tak to je opravdu krásné, to je krásné. Se kterou už nemáme součástky. Nevadí, hlavně, že máme to, co máme. Shotgun. To je pěkná hudba. Tak, get up, ladies. Due to fighting. A do prdele, ani do... Nemůžeme se teď dostat do hodně lokací. Škoda. Furt ale můžeme do toho Old Town. Dobře, svrkneme ještě jednou do toho Old Town. Stráž, scavenge. Vezmeme si sebou... páčidlo.
Jo. Pláčidlo potřebujeme. Ach, já jsem dneska jaký jsou unavený. Tak jo. Tak, použijeme páčidlo. Gordon Freeman. Gordon Freeman strikes again. Pojďme, pojďme, pojďme. Sniper. Robert, můj drahý bratře. Roberte. Mezi tím, co tohle čteš, budeme už dávno pryč. Vím, jak moc tenhle dům znamená pro tobě. Ale nemůžeme tady tak, nemůžeme žít takhle. Snipeři, banditi a teďka i exploze. Nemůžu tě přesvědčit, abys odešel, ale musíš rozumět, že tohle je pro ochranu naší malé holčičky. Nechávám ti tady nějaké zásoby v boxu pod kitchen sink. A dokumenty schované pod schody. Každopádně tady je schovaná nějaké Moment, co to sakra je? Nevím, ale vezmeme si to. Můj bože, to je ten chlápek, který každopádně je docela dobře zmasený, nevím, jestli by si nás podal. Kde sakra celou tu dobu byl? Nebo on se sem spawne až poté, co my si přečteme? Já ho nechci zabít. Paně nám hra říká, že tohle není krádež. Dobrý, jde úplně vysoko. V tom případě můžeme tohle otevřít. Další vzkaz. Abych si ho přečetl, ale teďka bohužel jak si pospícháme. Takže v tomhle baráku fakt někdo žil a Marková dedukce podle toho nádobí byla správná. Výborně, Marko. Zde bude dobrý Sherlock. To je nějaký manžel, který nechtěl opustit svůj dům. Byl na něho tak moc hrdý. Toto by se ale mohlo hodit, ten conduct pass. Nevím sice, co to je, ještě si to musím jednou pořádně přečíst. Ale zní to hodně dobře. Můj bože. Ježiši Kriste. Co to tady ten chlapek má víc za věci, pane bože? Tolik kytar.
ošálí mě zrak. Ty brďo. Škoda, že tady nemá rozbitou brokovnici. Pane bože, co tady ten chlápek má za věci? Fuh. Co si ještě vezmeme? Jednu kytaru? Jde? Ne, on to uslyší. My zatím vypadneme dalším vchodem. On to obíhá. A my zatím vypadneme tady má. Výborně! Každopádně ten vypadal docela dost zmlácený, takže... Nevím, jestli by si nás podal, ještě my k tomu máme páčidlo. Leže by vytáhl z kapsy pistoli nebo něco. Jarikovi začíná být blbě. A tohle začíná být docela problém, no. No, naštěstí podchytíme to už v zárodku. Podchytíme to už v zárodku, to, že je mu blbě. Dáme mu najest. Tak. Ty běž vyrobit filtr, ty ho budeš nainstalovat. Řekl, podchytíme to už v zárodku. No, počkáme, až to ona dodělá. No, už má jedno. I could use some rest. Takhle můžeme udělat 8 jídel do zásoby. To je skvělé. Každopádně konzervy nám můžou ukrást, ale jídlo uvařené ne. Tak sníme nějaký konzervy. Unavená. Už si jenom lehce zraněný. Tak pojď, budeš se najíst. Půjdeš se najíst. Ty už to máš? Makám na tom. Tak pracuj rychleji. Můžeme udělat další. Tento nonc. Já to vidím ale spíš na sekeru. Tak ty jsi na práškách, tak si půjdeš lehnout. První ale vyděláme návnadu, nebo spíš úlovek, vytáhneme a dáme další návnadu. Dej to tam. Dej to tam. Teď když on tam dá tu pást, kolik máme ještě? Už jenom jeden fertilizer. Má to cenu? Myslím, že má. Tak jo, mezi tím my můžeme zničit tady tu skříň, tu nepotřebujeme, to tady akorát tak zavazí. Se do toho pořádně. Znamená to, že tam ten chlápek byl bývalý voják? Pěkně bude. Dochází zásoby. To nerad slyším.
ještě zničíme tuto spokácíme. Ještě zničíme tuto skříň. Tak, ty jsi na práškách, tak to běž podchytit, běž si lehnout. Ukaž, tak ta sekera ztrácí durabilitu. No, moc ne. Každopádně takhle dostaneme hodně dřeva a paliva. Conduct Pass. Pas. Conduct Pass. Vlastně nějaký ten přístupový... něco. Army Headquarters Login Hive. Je to pro nás nepoužitelné, ale mohlo by to být docela použitelné někomu, kdo má přístup, kde je vlastně skill v pašování, teda pašování, skill v padělcích. Nezní až tak špatně, co? Vůbec nezní až tak špatně. A Markouše. Markouše v pořádku. Výborně. Ani Jane už není zraněná. Všecko jde dobře. Tak. Ty spí, když jsi slightly sick. Ty zase půjdeš. Stráž. Spí. Tyjo, hodně je nám toho teďka nepřístupné. To je nepěkné. Už jsme do nemocnice. Looted gas station. Do garáže, ale tam, pokud vím, tak jeden chlápek. Construction site, tam jsem dal snipery, ale... nemáme jak si čím oddělat zatím. Shell school, tam jsem dal, pokud vím, bezdomovce. Jo. ...46%? Já jsem to pořád neprolutoval na 100. Brodel. Danger. Ruined Villa, danger, danger. Nemám 25%. Tak tam můžeme jít zase. Když jsme vylutovali jenom 25% v supermarketu, tak... ...puh. Tam půjdeme znovu. Tentokrát ale jako Marko. Marko, náš starý známý. Tabák. Nevím, k čemu budou ty prázdné broky, ale... vezmu si je. Gunpowder and blood. No reason for gunpowder to be ever forgot. Byla hláška V-ho z V jako Vendetta. Vynikající film. V for Vendetta. Ano, nedotýkejte se nevybuchnuté munice. Možná se někdo neodsnipí z těch baráků, to bylo hodně hnusný. Elektronické součástky. Uiii! Uiii! Tak tady by mohl být nějaký secret. A není tady nic. Dobře. Dobře, ještě se pojďme sem. Jestli tu náhodou není něco... useful. Je tu dřevo. Tady. Kávu. Marin bude nadšený. Teda, ano, Marin bude nadšený. Máme kávu.
Výborně, on není nic. Není závislý na ničem, Marko. To je velice dobře. Ale skříň je pořád zamčená, ale nějak teďka se mi nechce do ní lozit a páčit ji, nemám já ničím páčit. My to normálně dolutujeme, ten supermarket, tady už nic nezbyde. I'm not sure how to get up there, to je zamčené, co? Jasné. Jo, musí být vždycky zamčené. To je prolutovaný už celý, tady už nic není. V tom případě můžeme odsud utéct. Opravdu to je všechno, mě se tady nechce vůbec nic nechávat, ale asi to je všechno. Fly away, Marko is back. Myslím, že teďka už nás nemůže nikdo vykrást, protože máme zbraň, máme náboje, které se většinou vystřelí úplně všechny.